Sledujete Mixer Show, ještě předtím, než se rozloučíme, tak tady máme takový doporučení na pořad, který byste zítra měli sledovat, je to KB Band Academy. Bude tam velký duel, a to mezi kapelama Mech a kapelou Raptor 5. A oni mají za úkol udělat cover na song od Pink So What. Ondřej Hyma tam rozhodne, který ten cover se mu líbí víc, no a ta výherní kapela dostane od komerční banky o něco víc peněz na rozjezd jejich kariéry. Všechno to bude zítra ve 13.30 tady na Očku, anebo v pátek v 16.00, tak si to nenechte ujít, a když tak mrkněte na bandacademy.očko.tv. Tam je archiv všech dílů, takže pokud chcete mít přehled, tak se na to mrkněte celý a nejnovější díl zítra ve 13.30. A my se na vás těšíme za týden v úterý, budeme tady mít hosta Voxla, přinese cymbálovku. A ve středu Ben Kristoval, takže rozhodně koukejte příští týden na Mixer Show. Peace. Zdárej, what's up? Chili. Ciao.